Magnesia Litera, nominace. Miloš Doležal, Jana bude brzy sbírat lipový květ. Mistrně napsaný žalospěv za milovanou ženu je veden přesným, strohým jazykem. Veselka. Svědek nás odváží s rezlou Škodou 105. Do křižovatky vjede, v tom zprava prudký zjev. Nákladní Avia zasvítí, o milimetry nás mine. Nekonaná tragédie. Jen krátká svatební noc v monastýru. Život nastavený o malou škvíru. Která kniha vyhraje, sledujte 17. dubna ve 20.15 na ČT Art.